zpívá, jak proplaví svém písku. Farář nám srdil nebe sám, a teď sám mama je vždy. Vy na první mě sám, tak větši za tři věci. Farář nám srdil nebe sám, a teď sám mama je vždy. Na černý opor mesa, za dvě či za tři klopky. Vy všetci máte na rukách krv, vy všetci máte na rukách krv. Opakujem, všetci máte na rukách krv, máte na rukách krv. Roky žiadam, nech to vece tam veľa boha. Vlastne budú príhovory našich hostí, takže ja vás toto poinformujem, kto vlastne o čom bude rozprávať, takže... Modlitba